Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Konrád Brunsko. Tak, pan Brunsko je vlastně, když to řeknu stručně, vítěz soutěže Chili Žrout? Jsem vítěz prvního oficiálního mistrovství České a Slovenské republiky v pojídání pálivého. Tak zněl oficiální název. Chili Žrout. A moment, teďko s tím pálivým, já třeba mám problém jíst pálivý. Jako, ne, že mě to nechutnalo, mě to třeba někdy chutná, ale tělo má velmi razantní reakce. No, tak tělo je zhýčkané, musí se otužovat. No, to bych mohl dvakrát otužit a mohl bych být tuhej, že jo? To není tak jednoduchý. Chce otužovat decentně. Decentně. Prosím vás, tohle to tady máme takovou kolekci zabijáků. No, dalo by se to tak říct, ano. Ono to má, jsem koukal, pozor, ty rukavice jsou, protože ono prý to pálí, když se to člověk jenom dotkne. To vám určitě naprášil pan režisér. Ano, ne, ale tohle se třeba jmenuje Cambridge Chili Farm. Ne, to je výrobce. No dobře, já. Ale jmenuje se to na galáde. Ano, to je jako marmeláda, tak podle na toho galáda. No to by ještě šlo, hele. Ale tohle. Tady už přituhuje. To se jmenuje salam's shit? Ne, satan. Satan's shit? Ano. Šišmarja. No. Satan's shit, jo? Ano, já jsem to nevymyslel, na mě se nekoukejte. Já jsem v tom nevině. Prosím vás, a to se jako maže, nebo co? No tak to je v podstatě, to jsou takový trošku ostřejší švestkový povidla. Ale jak se to používá, jako? Používá se to tak, že se to přidá do jídla, nebo eventuálně, když... Jako proti vůli toho, kdo to jí třeba, on to neví. Dáte no, mu tam satan shit trošku? Mohla by to být sranda, ale to jsem nikdy neudělal, teda. No a teďka počkejte, ta soutěž spočívá v čem? Vy přijdete, no, připravíte teda ty sajrajty, jak vy říkáte. Ta poslední soutěž, na který jsem byl, šel jsem tam víceméně na zkušenou, netušil jsem, co vydržím. Probíhala tak. Jste jako šel okolo a... Ne, to ne, já jsem... Slyšel jste tam... nějaký křik, tak jste se šel podívat, co to je? Já jsem se o tom dověděl na internetu a skutečně jsem se tam vypravil do toho Brna. Věděl jsem, že nejostřejší omáčka, která tam bude mít 6,5 miliona Scovilleho jednotek, což je strašlivá palba. Já jsem předtím vyhrál plechovou hubu. 6,5 milionů je dost. V Praze. Kde jsme končili právě na tom mandarinkovým snu, který měl 3 miliony a víceméně, jelikož jsem to vyhrál... Ty jednotky, to je nějak, kolikrát se to musí ředit deci vody s cukrem, než to dosáhne nulový jako pálivosti. Čili 6,5 milionů deci s cukrem, než je to na nule. A pak to nebude cítit vůbec. To je asi Vltava v Praze, objemný. Cirka, tak by to mohlo být. No a v Brně začalo to tak, přišli jsme tam, zjistil jsem, že je tam obrovská konkurence. Já bych vám dal něčeho, nechcete, máte asi abstiak, no, já beze všeho si něčeho dám, ale až spíš ke konci, protože já to ustojím. Jo, tak abychom vás mohli odmíst, jo. Ne, já odejdu po svých. Ale potom se člověku poněkud špatně mluví, když... A to by mě bavilo, ale... No, tak to nebude, ale mě spíš napadlo, že bychom eventuálně mohli zkusit něco slabšího a mohli bychom si dát spolu. Já bych to jako neto. Mám tady bombóny, mám tady marmelády, mám tady chipsy. Dobře, no, tak já bych si teď vyzkoušel, co ustojíte tady. Dobře. Když jste takovej machr, Chili Žrout, plechová huba, a kolik toho chcete? Může být. Může být tohle? Může být. Opatrně, abyste neprsknul. Karle, nechceš si dát? Já mám tady víc lžiček. Já chvilku počkám. Jo. Madam, kdybyste měla chuť, tak... Můžeme mluvit. Místo chleba a soli můžeme zkusit. No, je tady docela teplo. Právě na konzumaci těchto věcí je lepší, kdyby tady byla zima, protože to rozehřeje. Dá se k tomu čuchnout? Dá se k tomu čuchnout. Opravdu je to cítit po těch švestkách, jo? No a vy jste si jebel, já to bohužel nemůžu kontrolovat. No jo, ale já teď neposlechnu maskérku, ta mi zakázala se potit. Dáme si? Po tomhle tom se nedá nepotit. Jsme zkusili? Já myslím, že ne. Myslíte, ne, že... tohle to bych rozhodně vám nedoporučoval, jo? Určitě ne. Tohle je pro otrok.
No, mohli být taky ve válce s Amerikou kvůli nějaký kravině. Tak... My jsme způsobili... Ježišmarja. Já tady, já tady mám gumové medvídky. Ale medvídky ne, dáme tekutinu nějakou, ne? To jsou pálivý, jo? To jsou pálivý gumový medvídci. No, ale počkejte, můžu... já bych chtěl zkusit, jak se vám zhorší ta výřečnost, nebo ten... ten jazyk. Já bych dal tohle, vypadá slibně. To je slabý? Tak slabý tady z toho... No tak tohle jsou nejsilnější. To, jasně, to jsou ty... No, jdeme na to. Tohleto, jestli můžu poprosit, tak v téhletý kombinaci... Mohl by mě sradit žaludek. Ale nějak jako... Protože je to bez nosiče. Čili žrou plechová huba, jestli bych mohl prosím. Ne. Tohle dobře. Jako ne. Můžu si to dát, ale je to tekutina. Nebude mi to mluvit pořádně, jo? Není na tom nosič. Když jste skoro všechno řekl. No, dobře, tak v tom případě mě to vyhovuje. Já jsem to nedal moc, protože... No, ať to tady hlavně někde nekápne. No to ne, by to vyžralo tady podlahu. Mohlo vyžrat podlahu. No hopla, tak je šito. No vidíte, že to jde. No, teď to zapijeme a bude to. Já bych si možná dal toho bude. Chcete medvídka? No. Já nechci medvídka, ne. Chcete vodu? Ne, vodu rozhodně ne. Ne, voda se nesmí. Ona, jenom mlíko, že jo? Chcete někdo medvídka? Nemáte jenom mlíko, kdyby náhodou? Já si dám medvídka. Ne, pozor, to je pálivej medvídek, ale. Ale kudy je to bombo, není to nic vodovací. Není to začíná pálit. Prostě. Nemůžu dát. To se nemůžu dát zahambit, ale jo, on je ale jiný. Já jsem ještě zapomněl, tady je ta moje já cena. Kde to? Ukažte. Ale... To je zajímavé. To je ten, čili, on je teda jako jiný ten medvídek, než co znám. Já tady hlavně někde mám čokoládu v tom pytli, ale nemůžu ji najít. Tady mám výtečnou čokoládu, která je... Já myslím, že my už nic nepotřebujeme. Ne. A jsem rád, že to vlastně dobře dopadlo, že jsme tady... Protože, jak je vám? No, teď se potím, tečou ze mě ty vrstvy. Takhle, my to všechno vidíme. No jen, aby to viděli i diváci vepřed. Nebojte se. Viděj. Ne, ale tak je vidět, že to má svou sílu. Co byste chtěli ještě medvídka si dát? Vy si ty medvídky dáváte jako pishinger takovej vlastně. Medvídci jsou dobrý. Ne, já už nemůžu. Já si ještě. Co tam pořád? Já byste. Děkujeme moc krát, no a ještě mě řekněte, třeba příští rok budete zase soutěžit? No určitě. Určitě. Já půjdu soutěžit už teď 17. listopadu. 17. listopadu. Bude další ročník plechové huby v Praze. Takhle. Uvidíme, jestli jako budete úplně v pořádku, že jo? Jak se teď cítíte? Je mi horko. Horko. A očička taky, no. Já jsem zapomněl říct, že na soutěži byly povolené jenom pot a slzy. Jo, to je taková Churchillovská soutěž. To k tomu panku. Ale můžu vám nabídnout nějaký ubrousek, kdybyste chtěl. Vypadá to, že kapesník nebude stačit jeden. Já bych nebo si mám suchý ubrousky. Já bych si spíš posloužil ze svých zásob. No, co to máte? Ochucený mléko nejmenovaný firmy. Jo, čili začínáte brzdit. No, tak ono je potřeba trošku ten žaludek dostat do klidu, abych... A jako cítíte to břiše? No. Radši píte. Já bych rád vysvětlil, že tyhle ty soutěže... Jsou strašně nezdraví, je to vidět. Ne, to ne. Nejsou o puse, protože samozřejmě ta pusa vás spálí. No to vidět, je to o celý těle. Ale je to o tom, co vydrží ten žaludek. No a hlava taky.
A potom bych chtěl dodat, že čili žrouti a podobně, není to o huntování si těla těmihle omáčkami. Ne, vy myslíte, že to jako je dobrý? Je to o pěstování. Protože třeba já, ať jsem v životě nezalil kytku, letos se mi povedlo ve skleníku vypěstovat 22 druhů čili papriček. Krásné druhy, už bohužel nejsou všechny. To je dobrý, ale tak, když se člověk na vás dívá po požití, tak si říká, že to jako není potřeba. Co? Si to dávat. Já si to běžně nedávám. No dáváte, chodíte na tu plechovou hubu, na čili žrouta, tak na to doma trénujete asi, ne? No. No, tak ono, pomalu budeme končit, že jo? A to, jo? Samozřejmě, no, ale my vás odneseme, nebojte se. Já odejdu po svých. Myslíte? No, to jsem si jistý. Jo? Na beton. Já jo. No, ale kam? No. Najdete to? Já ne, pláčete už, nepřetržíte. To je dojetím. Jo. Ne, ale tak je to jako nápor na ten organismus, tak ten organismus to asi moc nechce, ne? No, ten žaludek to nechce. Nechce. Ale říkám, tohle byly za sebou dvě hodně ostrý extraktovky. Ale nebylo to zas tak strašný. Dáme si spolu? Spolu zatím ne, ale nepřehánějme to. Zas tak strašný to nebylo. Mohlo to být horší. Jako všechno. No a já myslím 2-3 dny a budete zpátky no. Ready zase. Já myslím, že 20-30 minut, ale je fakt, že je to svým způsobem závislost, protože já jsem začínal taky na nějakých slabých omáčkách a člověk přidává, ale ty soutěže, není to o tom, že by mi to chutnalo. No to je vidět. Když někdo sežere 50 švestkových knedlíků, není proto, že by mu chutnali. Ne, to je pravda, no ale mně tohle přijde obzvlášť takový rasující. Jako. Není, tak to je adrenalový sport, co vydržíme. Ale jinak já mám rád, chtěl bych říct, hlavně veřejnost si myslí, že máme vypálený chuťové buňky, to není pravda. Ne, vidět, že máte chuťové buňky a že na to reagujete citlivě. Mám rád citlivě. Sladký, mám rád kyselý. No ale dobře, ale tak po takovýhle soutěži 2-3 dny asi necítíte nic, že ne? To není pravda, většinou je to tak otázka 5-6 hodin. Jo? Ano. No, tak já vám přeju, abyste se vysekali z tohohle. Ale jo, to já se vysekám. Jan Konrád Brunsko! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.